Strigi na pięć marzy prawdy do chwale gdzieś. Dostane se přes Serviata, ano. A před brankou znovu číhal Petr Kolítek. Hovorka, je tam Boženílek, ale o tom podjel pod hokejkou. Nikolás Hovorka zvěrně vystoupil proti té rozhrávce Švýcarovi. Oni ometají puk na svoje křídlo, zastřelovaný pásmo, obránce a tam se půjčuje a vystupuje proti křídelníkovi soupeře. Tak aby ho pokračoval v té rozhrávce dál, teď Hovorka výborně, vykořistil puk a vyhodoval ho na Boženíku. Že zítra vypadá to ze švédské mobilitosti v turnaji. I v celé Eurohockey. Švédové vyhráli taky dvakrát. My ještě ne, dneska, ještě to bude ten boj. Tomášek. Ale vypadá to tím, že to je. Hovorka, hlavně společně s králem. Vypadá to, že Český začal střídat jenom 7 beků. Tady je další možnost. Rychlostní chtěl dopřát gol také některému ze spoluhráčů. Tomášek, podívejte se na jeho slalom a perfektní zakončení. Chyb byla jenom větší přesnost, ale v pádu. Aby Tomášek vystřelil, drží se za ruku, snad to nebude nic vážného, vypadá to, že ne. Aby Tomášek je pořád na střídačce. A pozice v Soužské aréně převzali bratři Kovařčíkové s Ondřejem Beránkem. Špatná švýcarská rozehrávka, Jandus, Michal Kovařčík, před brankou sprintuje Beránek. Michal Kovařčík vystřelil a rána sražená. Švýcary už je horší. Zde Michal Kovařčík. Poslední škrt před mistrovstvím světa, letos ho dostal z nominace a ukazuje se, že to rozhodně není zapovězené místo tady, ovšem ukázka toho, jak moc si v téhle sezóně věří David Tomáš. Ne, věřil vždycky, ale třeba výsledku a zároveň neustále stoupající kvalitou vybalancovat ze situace, kdy se do nich pustit a kdy už ne, a prakticky úspěšnost provedení, že do těch situacích razantně stoupá. I proto patří k dominantním hráčům ve švédském lize ze Restádu, kde teďka působí. Přihrávka rukou. Na Tomáškovi je hodně znát, tak hodně se zvedl nějaké zdravotně v pořádku. Podobně jako Michal Kemplý. No a to je další důležitý prvek, který Dimulík zdůrazňuje při nominacích do národního týmu, aby hráči byli zdraví, aby neměli žádné problémy. David Tomášek už má operovaný budník v pořádku a nic jiného ho netrápí, takže je v pohodě. Kemplý Špaček věděl, že mu napravo nabídne přihrávku jako člek. Připráček zastavil Kyrka Ufa. A ještě je práce pro kladeckého obránce. Výborně Červenka. A jeho rána končí znovu v ochranné síti, ale to vůbec nebude vadit. Jsme v polovině základní hrací doby a po náporu Švýcarů v první třetině přišly dvě odpovědi českého týmu, který vede 2-0. Thank you.
českého hokeje. Kryjeme záda našim klientům i českému hokeju. Červená česká pojišťovna, sponzor pořadu. Magii! Přestaň. Ticho. Regina, co děláš? Burdel. Tam si sejt na tom svém masu. Vžímej s tím nadspaným žaludkem. No, to auto určitě se mi zjede prvé. Přestaň! Amor tu není. To bude peněz zase. Opravdu po mnoha letech hlavní vyhrá čtyři vyhrané zápasy v řadě na začátku svého angažmá. Tohle zažil Josef Augusta Vladimír Martinec, za to ještě kteří peněz potišili na stíle, že se NHL tam měl jít. Nakladně určitě. Do Pittsburghu, do NHL. Vyhrá pět zápasů v řadě. To už půjdeme hodně zpátky. Teď ale znovu možnost. Michal Kovařčík. Má tam Beránka, chtěl mu přihrát, ale dvě překážky mu padly pod nohy. Ondřej Kovařčík a Ondřej Beránek ještě forčekují, ale teď už musí zase spěchat do vlastního pásma. Výborně to ale zvládl Filip Jirokta. Lefl, Kořenář, pohrál si s pukem. Ondřej Beránek. Čáře právě vystřídal Helder a skočil rovnou do hry, rovnou do akce, z druhé strany. Podřeku píše, že se mobil vybije za 30 sekund. To už ani nestihnu nabít. Kovařčíci teď zůstali hodně dlouho vede, přesně Michal a také Ondřej Beránek. Za Ondřeje Kovařčíka už stihl skočit do boje Roman Červenka. Švýcaři teď kombinují naší třetině. Je to Malgin, který